Prázdniny jsou už za dveřmi a řada třídních učitelů vymýšlí, jak poslední dny školního roku svým žákům zpříjemnit. Jedním ze zajímavých tipů může být akce 6. třídy základní školy Smart z Roudnice nad Labem, kteří vyrazili na paddleboardy. Původně jsme chtěli tuhle akci konat u nás v Roudnici na Labi, ale protože je velká voda, tak jsme hledali nějakou alternativu. A domluvili jsme se tady s panem Kurfürstem z Labe Arény, že tu akci můžeme udělat tady u nich. Tak jsme moc rádi, že tady můžeme být. Na akci, která byla pro žáky dobrovolná, se nakonec přihlásila celá třída a výlet byl určitě zajímavým zpestřením závěru školního roku. Ačkoliv většina dětí stála na paddleboardu úplně poprvé, po několika metrech jízdy už na nich nebyla počáteční nejistota vůbec znát. Jezdíme tady na paddleboardech a moc si to užíváme. A je to fakt dobrý jako pro dospělý lidi, protože to pomáhá na páteř. A je to stabilní, takže jako, když nebudete dělat blbosti, tak to asi jako to nespadne s vámi. Je to fakt super.